Jsem Kája a už 15 let svého profesního života se snažím najít nějaký cíl a poslání. Ještě se mi to nepovedlo, ale dneska jsem tady proto, abych se s tebou podělil o zkušenosti, které jsem nabral během té cesty. Pokud jsi schopný v tuhle chvíli dělat něco, co tě strašně nebaví a naučil ses to a děláš to tak, že jsi průměrný a jako procházíš v tom a vyděláváš si ty peníze, tak jak asi sakra dobrý by si byl, kdyby si dělal něco, co tě baví, co tě 100% naplňuje. Takže se pokusím těch 15 let shrnout do videa, který bude mít pod 15 minut a doufám, že pro tebe bude schroupatelný. Probereme si tři základní věci a stádia. Správně asi tušíš, že ty tři pilíře, které tě můžou nastartovat nebo úplně zabít, jsou škola nebo vysoká škola, jestli na nějakou půjdeš. Pak povolání, tvoje zaměstnání a následně koníčky, to, čemu se budeš v životě věnovat, to, co budeš dělat. Ještě než budeme pokračovat tady v tom příběhu, který může skončit buď tak, že budeš dělat do smrti něco, co tě hrozně naplňuje a baví a budeš žít dlouho a budeš se tím bavit, anebo umřeš úplně vyčerpaný a půjdeš do důchodu jako nějaký dělník, úplně zničený s 0 korunou v kapse, tak si musíme říct, že tohle je všecko strašně subjektivní. A pokud se o to nebudeš zajímat ty, o to, jestli děláš to, co tě baví, tak věř, že nikdo jiný na světě se o to zajímat nebude. Tvojí učitelce ve škole to je úplně jedno. Tvojemu šéfovi je úplně jedno, jestli budeš dělat to, co tě baví. Z největší pravděpodobnosti tě nebude chtít ani nějak motivovat, aby si dělal to, co tě baví. Prostě tady máš práci, tu udělej, máš to zaplaceno, nazdar. Takže to je jenom tvoje věc. Proto je strašně důležité, aby tohle zamyšlení vycházelo od tebe, zevnitř, aby se o to zajímal a staral. Už jenom to, že koukáš tady na to video, tak si se posunul oproti zbytku planety hodně dopředu. Tak, jdem se pustit do toho příběhu. Začneš první volbou, na konci základky po tobě chtějí rozhodni se, co budeš studovat. Takže bylo mi 15, škola, rozhodni se, na jakou školu půjdeš. Nevím, baví mě dělat s elektrikou, pájecí a pitomosti. Super, půjdeš na elektronickou průmku. Elektrotechnickou průmku, prostě na průmyslovku. OK, jenže tam se dělají přijímačky, jenže já už jako malej byl pěkně rozrušený a nebylo ho počítat matematické testy a tak dále, takže se na přijímačky vůbec nepřipravoval, skončil asi 145. pod čarou. Co dál? Tak jdeme na jinou školu, mechanik, elektronik, stejný obor s maturitou, akorát, že tam mají otevřený dvě třídy a protože to je placený státem, tak tam berou takhle vidle má studenty bez přijímaček, super. 4 roky shrneme do jedné věty. Bylo to nudný, nebavilo mě to, učil jsem se věci, které mě ne až tak úplně zajímaly, jen tak jsem tam procházel, měl jsem 5, v pololetí jsem propadal, hrál jsem hry, hrál jsem Lineage, hrál jsem WoWko, WoWko ještě existuje, Lineage, nevím, jestli ještě vůbec je dneska věc. Každopádně jsem to prostě protrpěl. Zakončený maturitou, maturita, boom, rovnou do práce, za volant, řídit, super, sen. Ha, zařekl jsem se, že v životě nepůjdu dál na vejšku ani nic takového, že mě prostě rámcově nebaví se učit. Nebaví mě ten koncept, že bych seděl a učil se něco, co mě vlastně vůbec nezajímá, jenom proto, abych přišel za někým a řekl, hele šéfe, jak jsem se to naučil a teď to tady odříkám. Vlastně to nebavilo, takže jsem pracoval. To znamená, volba, kterou teď jako říkám, statisticky ti je mezi 20 a 30, takže střední školu už máš asi vystudovanou, takže to je jenom tak jako pro úvod. To znamená, začal jsem pracovat. Rok jsem pracoval a v podstatě jsem si nevybíral vůbec jako, že bych si sedl a přemýšlel, ale prostě jsem šel rovnou. Jo, hele, dělá to táta, tady před nějaký známý se můžu dostat sem, tamhle. Hop, sedl jsem si za volant a jezdíme. Úplně super, mě to bavilo. Vůbec mě jako nenapadlo, že bych mohl dělat něco jiného, nebo se vzdělávat jiným směrem. Prostě to bylo tak, prostě je super, baví mě to, dělám to, chodím 6 ráno do práce, sednu si za volant, jezdím někdy do 3 do odpoledne, někdy do 8 do odpoledne, podle toho, jak je práce, super, nějak jsem jako nepřemýšlel nad tím, jako co bude za 5 let, kam mě to dovede a tak. A je to asi úplně logický, každá taková volba, kterou můžeš udělat, je na začátku, nevíš o tom prostě, musíš si to vyzkoušet, kordiště je 20. Ale je super, když teď tak jako zpětně ohlídnu, kdybych už měl tenkrát ten přístup, že to dělám, ale vím, že chci dělat třeba něco jiného, nebo že si řeknu, OK, tak za půl roku si vyhodnotím tady ty 4 kritéria a pokud to bude super, budu mě to naplňovat, budu to chtít dělat dál, proč ne, budu to dělat dál, ale v podstatě tím, jak člověk začne chodit do práce, první holka, první auto, tamhle to a prostě najednou to bereš jako, že to je tak je. A vůbec se jako nechceš o tom rozhodovat, vůbec nechceš přemýšlet, jestli to je správně, špatně, jestli tě to naplňuje. A tak to děláš. To bojím se, že tohle se může stát strašně moc lidem, že už jako to první rozhodnutí prostě někde, OK, co teď se sebou, najdu si tady první práci, dobře, odstěhuju se od mámy, ček, úkol, jak blázen, splněný, starám se sám o sebe.
A když v tuhle z tu chvíli, tam je to myslím stěžejní, to necháš zapadnout do toho, že prostě, hele, do práce, z práce, videohry, super, našetřím si na nový PlayStation, Xbox, chodím s kámošima chlastat, nemusím dělat žádný úkoly odpoledne, tak máš v podstatě na 99% zaručený, že pokud nedostane žádnou životní velkou ránu do prdele, tak si ten život úplně totálně zkazil a vlastně najednou si probudíš a bude ti 50 a budeš chodit do práce, z práce, na pivo, na Xbox, možná už tou dobou nějakou jako virtuální realitu suprovou. A tak. Takže zpětně tady v tu chvíli je důležitý tu práci, co děláš, brát tak, že OK, baví mě tahle práce, chci dělat, jak moc jsem v ní zamčenej, vys minulý video a zamykání se různýma úvěrama, novýma autama a tak. A nebo to dělám jenom teď, abych si vydělal nějaký peníze, pak si můžu vzít půl roku volno a přemýšlet, co bych chtěl dělat a hledat tu práci, kterou bych chtěl dělat. Další věc, když chceš něco dělat, tak se to dá spojit už i s koníčkem. To znamená zase, kdyby to bylo zpětně a chtěl bych být plástu programátor, tak co můžu dělat už, když budu někdy operátor ve výrobě, tak si můžu vzít volný kurzy na internetu, je milion CodeCampů, který jsou zadarmo, kde se můžeš naučit základy jakýhokoliv jazyku a udělat si nějaký základní web s nějakou aplikací, kalkulačkou, cokoliv. A můžeš si vybrat firmu, kde bys chtěl pracovat. Dneska si prostě vyber firmu, která se ti líbí a dokaž jim, že na to má, že to umí, že seš pracovitý a pošli jim, hele, vím, že tady odebíráte nějakýho juniorního programátora, nebo třeba ani neotevírej, prostě jim to pošli a řekni, hele, tady to je projekt, který si dělám, který mě fakt baví, dělám ho při práci a kdybyste někdy měli příležitost nebo chtěli nějakýho zaměstnance na částečný úvozek vypomoct, super, půjdu tam. A to už tě může přiblížit k tomu, že začneš dělat něco, co tě vlastně baví, co by si chtěl dělat, co jsi si vybral, že budeš dělat. Tam je pak zase další háček, který jsem zjistil, že jakmile začneš dělat pracovně něco, co máš jako koníček, tak se z toho přestává být ten koníček, ale začne z toho být práce jako každá jiná a musíš si pak najít nějaký koníček, kterým se budeš odreagovat od té práce. Ale to předbíhám. Takže si tak jezdím po světě nákladňákem a ta firma, pro kterou jsem jezdil, tak zkrachovala. Ha, co dál? Tenkrát měl táta skvělý nápad. Uděláme si vlastní autodopravu. Koupíš si Tatru, nejdřív to bude na mě, pak na tebe a vlastně budeme dělat dál to, co jsme dělali, akorát že na sebe. Super nápad, takže jsem do toho skočil po hlavě, jakože úplně pecká, že vlastně jako jsem podnikatel, úplně budu vydělávat peníze, tryskáče, raketoplány. No jenomže takhle jednoduchý to není, když nevíš o biznise vůbec nic a neumíš si spočítat základní parametry té firmy. Tak jako, jak to chceš dělat? To znamená, že úplně nulovou prostě po hlavě jsem do toho šel, že mě to baví, že to chci dělat, ale nikdy jsem si nesečet na konci roku, že vlastně jsem na nule nebo v mínusu. To znamená, furt větší dluh jsem kumuloval před sebou, furt se to tak nějak hrnulo a vždycky nějaké jako příko, zakopnutí. A takhle mi trvalo 5 let, než jsem se z toho vyhrabal a řekl jsem si, tady to vlastně vůbec nechci dělat. A vlastně jako 5 let je strašně dlouhá doba na to, aby ti už došlo, že když to nefunguje, tak něco musíš rapidně změnit nebo přestat dělat. Jakoby 6-12 měsíců, řekněme 6 je nejvíc na to, aby si zjistil, že vlastně takhle to nefunguje, tady to není ta cesta, to nevede. A pokud děláš 6 měsíců něco repetativně, to, co jsi se rozhodl vědomě dělat a nevede to k těm výsledkům, který by si chtěl, tak je nejvyšší čas to kolečko promyslet a vrátit se zpátky k tomu vstupu. Je tady to, co chci dělat? Dělám to tak, jak bych to chtěl dělat, protože to nevede ten výsledek a já chci, aby to mělo ten výsledek. Takže musím změnit to, co dělám. No a tady to já jsem vůbec nedělal. Takhle jsem nad tím nepřemýšlel. Nenapsal jsem si deník, což je mimochodem všechno, co by si měl dělat. Nenapsal jsem si, hele, za 6 měsíců bych chtěl být tady. A za 6 měsíců jsem si nesednul a nedal jsem si schůzku sám se sebou, což bys taky měl dělat. A přečet si to a řekl si, ty brďo, já jsem vlastně těch 6 měsíců strávil na Instagramu a tady ty všechny cíle jsem si nesplnil. Nezub jsem těch 10 kg, tu cejchu tady furt mám. Mimochodem je to strašně srandovní, byl jsem kamionák s plnovou, jsem takovým tím knírem zatočeným nahoru. A měl jsem 100 kilo, ale nebylo to ve svalech, bylo to tady, abych si mohl držet volant, jak jsem jel. Takže takhle uplynulo 5 let, já jsem za těch 5 let nedělal nic jiného, než jsem se snažil přežít. Od rána do večera jsem pracoval, od pondělí do pátku jsem jezdil, soboty, neděle jsem ty auta opravoval. Měl jsem 2 až 3 zaměstnance v době své největší slávy a to maximálně na rok. Pak se to zase utlumilo, takže jsem jezdil sám. Pak jsem to celý zabalil a byl jsem rád, že jsem skončil jenom s takovým dluhem, který jsem byl schopný splácet v podstatě ze zaměstnaneckého platu. Což bylo super, je to obrovská zkušenost, která mě posunula, nevěřím, že je zkušenost přenosná, ale už jenom to, že ti to tady říkám, tak třeba něco málo si na tom najdeš a pokud třeba děláš něco svýho, tak nebudeš tak hloupý jako já a poradíš se s účetní
a spočítáš si to, jestli to děláš jenom jako srdcem, že já to chci dělat a budu to dělat za každou cenu a vlastně mi to prodělává. A nebo jestli do toho dáš ten rozum a řekneš, hele, dělám to rok, nic se nestalo, jenom jsem se zadlužil, prostě musíme zatáhnout za tu ruční brzdu, nedá se nic dělat. A nebo to musíme radikálně změnit ten přístup k tomu biznisu. Ale nedá se jet jako vlakem furt z kopce. No, takže mi začalo docházet, že mám jenom střední školu, zámožný podnikatel, který ho budou živit ostatní a bude na lodích jezdit kolem světa, taky asi nebudu. No a že by bylo záhodno si nějak doplnit vzdělání, abych mohl dělat nějakou práci, která nebude úplně dělnická a která mě někam posune dál. To znamená, že jsem po 5 letech od maturity, po 6, zase naklusal hezky zpátky do školy. Přihlásil jsem se na bakaláře, na marketingovou komunikaci, řekl jsem si, to je strašně super, marketingová komunikace, věci na internetu, to teďkon strašně fičí, to budu úplně ve vatě, takže to jdu studovat. Krom toho, že nás tam učili v roce 2013, 14, 15 z knížek z roku 2000, kde se psalo, že když chcete získat zákazníka, tak máte napsat dopis a poslat mu dopis do schránky poštou. Vůbec nechápali internet, ještě jako do té školy nepřišel internet v roce 2013. Tak to v podstatě zpětně bylo k ničemu i k něčemu, k tomu se dostanu. To znamená, dostudoval jsem školu, udělal jsem si bakaláře, super. Nešel jsem na inženýra, protože v tu dobu už jsem prokouknul, že vlastně mě opět nebaví dělat věci pro jiný lidi jenom tak, abych dělal ty věci. Že prostě nastuduješ něco, pak to odvyprávíš, super, zápočet, známka, hotovo, seš lepší člověk. Tady máš razítko, že seš lepší člověk. No a pak už se mnou začaly vést manažerské práce a v podstatě jsem stoupal k vedení většímu týmu lidí. Když mě nabírali do Kauflandu, tak tam byl požadavek, že abych mohl být vedoucí obchodního domu, musím mít minimálně bakaláře. Prostě pokud nemáš bakaláře, nebaví se s tebou. To znamená, v tu chvíli mi to bylo strašně vhod, že toho bakaláře mám. Bylo jim úplně jedno, z jakého to je oboru, ale prostě je to furt pro firmy dneska důkaz, že OK, vystudoval bakaláře, tak asi je schopný napsat bakalářku a sedět 2 hodiny a souvisle si číst nějaký text. Je to smutný, ale firmy to tak furt berou. Každopádně, pokud máš tady a jako chceš, snažíš se, tak v podstatě ve všech ostatních zaměstnání, krom toho Kauflandu, což je megakorporát a měli to v tabulce, tak mi ten diplom nebyl k ničemu jinému, než že si ho na personálním oddělení naskenovali, založili a to bylo celý. Takže neříkám, nestuduj vysokou školu, pokud tě baví nějaký obor, který má smysl a který potřebuje vysokou školu, chceš být kardiolog, udělej si vysokou školu. Fakt tě něco zajímá, chceš se v tom oboru posunout dál a vzdělávat, běž na tu vysokou školu. Ale chceš jít na vysokou školu jen tak, že si řekneš, jo, budu lepší, budu mít víc peněz, budu úspěšný, to už také dávno nefunguje. Dneska ta vysoká škola chrlí absolventů, který potom sedí doma a nebo v McDonaldu prodávají hranolky. Nic proti práci McDonaldu, ale prostě jako nečekej, že vysoká škola ti dá něco víc. Dřív to tak možná bylo, že prostě o, to je inženýr, ten má otevřený dveře všude, má super práci. Dneska už to je dávno úplně jinde a záleží na tom, co doopravdy umíš, co dokážeš. Takže se posláme zpátky k tomu tématu, co tě baví a jak najít to prolnutí mezi tím, co tě vlastně baví, co je to, co tě v životě naplňuje a tím to, co děláš. Protože tak, jak budeš pokračovat v těch pracích a třeba i růst v tom kariérním žebříčku vejš a vejš, tak najednou zjistíš, že jdeš jako do té práce, z práce, do práce, z práce a říkáš si, a co tady vlastně dělám, ty brďo? Jakoby chodím do práce, mám za to peníze, za ty zaplatím nájem, najím se, koupím si hezčí auto a co jako, to je všechno. Jo, a když jako na pomezí toho krysího závodu ti začne docházet, že vlastně neděláš nic jiného, než pomáháš plnit sny někomu jinému a vyděláváš mu velký peníze a prostě ty z toho máš úplně mini částečku a vlastně ti to ani nedává smysl a to, co děláš, tak nějak jako děláš. Tak tam je strašně zajímavá myšlenka, že pokud jsi schopný v tuhle chvíli dělat něco, co tě strašně nebaví a naučil ses to a děláš to tak, že jsi průměrný a jako procházíš v tom a vyděláváš si ty peníze, tak jak asi sakra dobrý by si byl, kdyby si dělal něco, co tě baví, co tě 100% naplňuje. Vem si, jako, kam by se to posunulo, když by místo toho, že každý ráno je, musím vstát a jdu do práce, jsi si řekl, ty už se nemůžu dočkat, až vstanu a začnu dělat tady na tom zajímavém projektu a ten posunu dál. A může to být cokoliv, může to být vyšívání, můžeš mít firmu na šití trenek, můžeš mít programátorskou firmu. Dneska je to fakt totálně neomezený. Po základce, která je jasná, střední škola, tak vysoká škola, ano nebo ne. A pak práce. Jaká práce? Dřív měnit práci po roce znamenalo, že jsi úplně jako fluktuant a někde tě nechtějí a vlastně jako co to je. Dneska už se na to tak nenahlíží, nebo teda každá firma, každý personalista na to má trošku rozdílený pohled. Každopádně není nic špatného na tom, když tě ta práce nebaví, tak prostě skončit a změnit ji.
zase se dostáváme k všeobecnému moudru. Pokud si na věci nepůjčuješ a nedlužíš, tak nejseš nikde zamčený a můžeš úplně v pohodě si dovolit s čistou hlavou tu práci změnit, skončit v ní, začít dělat něco jiného, kde třeba nemusíš mít zrovna tolik peněz, ale která tě bude bavit. Na druhou stranu proti tady tomu stojí věc, že pokaždý, když jdeš do něčeho nového, tak začínáš s takovým jako neznalým optimismem. Nevíš vlastně, o čem to je, když se teprve vyzkoušet a strašně si myslíš, jak to bude super, jsem nadšenej, tyjo, kámoš dělá realitního makléře, kámoš dělá finančního poradce a má Mercedes, vydělává miliony, jdu to taky dělat, jupí. Začneš to dělat a teď se nechci dotknout ani realitních makléřů, ani finančních poradců, nikoho, prostě to první, co mě napadlo, že jako někoho přiláká tu pozornost, začneš to dělat a po půl roce, ty brďo, mě to nebaví. Já vlastně nechci furt obvolávat klienty a dělat studený telefonáty a volat jim bez nějakého předchozího obeznámení a přemlouvat je po telefonu, že jim něco prodám. To vlastně vůbec není pro mě. A já vlastně nemám ten Mercedes, pač v tom nejsem tak úspěšný. Takže jako ta křivka jde z toho nadšeného optimismu do toho jako informovaného pesimismu, kde vlastně to nechceš dělat. A teďkon, když vyskočíš z toho, když zase někam jinam úplně změníš obor, tak zase skočíš zpátky na úplně začátek, takže nějakou práci si dělal rok, dva. A když se otočíš o 180 stupňů, změníš obor úplně k něčemu jinému, tak zase skočíš dolů a začínáš. A mě třeba tady ty začátky hrozně baví, protože to je pro mě výzva, rostu, musím se učit nové věci, být schopný toho spousta stíhat. Ale vždycky se mi děje v kariéře to, že za dva, za tři roky, když to jako začne být rutina a už to není ta výzva, už je to něco, co dělám prostě denně normálně, tak mě to jakoby otupí a ten mozek vypne a tak tohle tam mě nebaví dělat. Tak a dostáváme se tady k té tvorbě, to znamená, že jsem začal tvořit takovýhle videa a řekl jsem si, ty brďo, asi už zase nevidím se v zaměstnání, jakože za 1, 2, 3, 4, 5 let není to něco, co bych chtěl dělat do smrti. A chtěl bych si získat nějaký takovýhle kanál, kterým bych mohl prostě se dělit o svoje zkušenosti, mluvit, probírat zajímavé věci. Takže jsem si před dvoma rokama založil YouTube. Ale zase spousta zádrhelů, odboček a tak dále vedla k tomu, že za ty dva roky jsem nebyl konzistentní, střídal jsem témata, dělal jsem si pitomosti, jednou modely letadel, jednou foťáky, focení, jednou natáčení, nakupování si těch věcí a vlastně jsem se úplně odklonil od toho. Protože všecko to, co tady kážu a to, co bych měl dělat, jsem nedělal. Žádný schůzky sám se sebou, žádný psaní deníku pravidelný, žádný vracení se po 3-6 měsících k tomu, jestli to, kam jsem chtěl mířit a kam mířím, jestli to někam vede nebo ne. Nic takového, prostě jsem tady na to všechno zapomněl a najednou po dvou letech, určitě to bylo spoustu zkušeností, posunulo mě to, ta kvalita těch videí je, věřím, daleko lepší než na videu číslo 1, ale bylo to furt takový jako kostrbatý. A proto bych se chtěl teď zavázat k tomu, že to, co tady kážu, to reálně dělám a růst, takže dalších 6 měsíců video týdně a pak uvidíme, kam mě to posune. Ha, doufám, že tady ty myšlenky nějak dávají smysl, slibuju, že to začnu víc strukturovat a sepisovat si to, pokud máš k tomu nějaký dotaz, nebo seš ve stejné situaci, nevíš co dál, vybíráš si třeba práci, nejseš v tom sám, je to úplně normální nevědět a přemýšlet, zkoušet, co by tě bavilo, ochutnávat to. Pokud máš nějaký dotaz, napiš do komentářů a můžeme se na něj vrhnout v příštím videu. Tak jo, čau.